we're going. A za 22 minut jsme tam. Není tam signál. Údajně, takže jestli mě tam Andrea zabije, tak víte, kde mě hledat. A já jsem se rozhodla, že už ti dám tu obálku, takže si ji můžeš vzít. A jako ono ti to moc neřekne zatím, ale nesmíš si to hledat na internetu. Jen... Já nemám data. V pohodě. Tohle je první vánoční dárek, který dávám André. Co tam je napsaný? Poetický zážitek. I like that. Co tam je napsaný? Stromovny. Já jsem říkala, že to bude něco na stromě. Tady je vlastně voucher. Já jsem ho musela včera vytisknout a slepit, jelikož mi nepřišel ten originální. Někde se ztratil. No a... No měl být hezčí, ale Sickning. Nepřišel. Sickning! Jakoby my už jsme skoro na místě, ale koukejte. Tady je bláto a nám to klouže a já se bojím, že se tady akorát tak zasekne. Můžeš se kouknout. Tak to je mladě rozstřed. Já jsem prdá. Oni nám tam topí. Jako je to mega hezký. Nenašlapej tam, ať tam máme čisto. To víno? Tak jaký je tady teplo? Já bych se chtěla něco přečíst z mého deníčku. Třeba ne? Dá se mi to? Je to jak z nějaký pohádky. Tady je to jakože... Tak tohle je nejlepší dárek, co jsem v životě dostala. Fakt? Tohle, tady je pohádka. Našla jsem tady čelovku, takže vám svítím. Protože tady vlastně nejsou zásuvky ani elektřina. Tady ty světla jsou na baterky, žárovičky jsou taky na baterky a pak je tady krb, voda. Dobrý den, vítáme vás ve Stromovnách. Doufáme, že se vám zde bude líbit a budete odjíždět s těmi nejkrásnějšími vzpomínkami. A já jsem vlastně ještě domluvila, aby jsme tady měli večeři připravenou. Což je vlastně tapas a jsou to takový všelijaký různý věci na chuť k vínu. Čteme si manuál, aby jsme věděli, co můžem a nemůžem. Toaleta. Klasickou splachovací toaletu zde nenajdete. Pouze chemické WC. To funguje velmi jednoduše. Po vykonání potřeby je třeba zatlačit páčku v dolní části doprava. Jo, tamhle, vidím. Tak co? Dobrý. Záchod dobrý? Oh, ježiš, nekvedlej s tím, co to urve. Jdeme vyzkoušet tapas, protože máme fakt velký hlad a nevzali jsme si žádný jídlo. To byla nějaká paštika, ne? Už jsme začali jíst, ochutnali jsme nějak tak všechno. Chutná? Jo. Jdeme hrát hru, která se jmenuje Krycí jména. Zrovna akorát jsem si ji přála k Vánocům, protože mě strašně baví a oni ji tady mají. Takže si to ještě čteme, protože nevíme, jestli to funguje stejně. Je to nějaký duet? Dobré ráno. Zatím ještě nic nevidíte, ale je asi 7:45. A my už vstáváme, protože jsme chtěli stihnout východ slunce. Jak se ti spalo? Dobrý, svítíš mi hrozně dobře. Máme tady ne že zimu. Jako vyloženě tady mreznu. To si děláš srandu. Já mám úplně, jsem přikryta úplně vším. Jako určitě nemrzneme to vůbec, jakoby to ne. Ale půjdeme si zatopit.
už to hoří, takže za chvíli bude teplo. A Andrea nic nedělá a leží. Je 8 ráno a my jsme akorát viděli auto, takže jsme věděli, že nám přivezli snídani. Ty vole, to je těžký. No, vypadá to hezky. Máme tady vymačkaný pomeranč. Andrea má radost, protože jí přinesli v termosce kafe. Já kafe nepiju, takže mě je to jedno. A jako snídaně jsou tady takhle obložený kroasany. Tady jsou takový čokoládový sušenky a jako poslední jogurt s malinama. Jak ti chutná? Chutná, tady máme lososa. Máme, jeden je se sýrem, marmeládou a druhý je s lososem. My jsme se teda shodli, že nám chutná víc tenhle, takže se o něj dělíme. Džus je mega dobrý, to je nejspíš multivitamín. Kafe nevím. Nepiju kafe, ale jdu ho ochutnat. No tak to ne, tak to ne. Tak jo, tak já jdu pro dřevo, protože nám už došlo. A Andrejka si nahřívá prdel. Já jsem měla strašně dobrou představu o tom, jaký záběry si udělám. Chtěla jsem, aby jsme leželi tady v té posteli. Dron by vzletěl tady uvnitř a vyletěl dveřma ven. Bylo by to krásný, ale já jsem zjistila, že jsem si vzala drona, že jsem si vzala brašnu, vzala jsem si náhradní vrtulky, vzala jsem si všechno, až na baterky. Až na to hlavní. Tak, my odjíždíme. Bylo to super. Bylo to úžasný. Bylo to fakt. Určitě se sem asi vrátíme. Mm-hmm. Plánujeme se sem vrátit. Jmenuje se to tady Stromovny. Já jsem vám to asi za celou dobu neřekla. Je to kousek od Českých Budějovic a my teďka vyrážíme domů, do Prahy.